Ahoj, tady Munio a dneska bych vám rád představil náš server. Je takový menší server pro 25 hráčů. Hrajeme převážně survival, žádný kreativ. No a pojďte se tady podívat. Přidáme nový server. Tohoto si můžete pojmenovat podle sebe, protože jde o Munio Minecraft server, tak to takhle pojmenujeme. Naše IP adresa je stabilně mc.monio.cz. Tak jak vidíte, 25 plus jeden člověk navíc. Teďka je sobota večer, kolem 9 hodin, je tam asi 15 lidí, což není špatné. Asi před 3 dny, 4 dny jsme startovali zcela novou mapu na serveru na verzi 1.3. Takže se jdeme podívat. Když se zaregistrujete a podobně, což si ukážeme asi na konci, tak pokaždé, když přijdete, tak se musíte přihlásit. To je příkazem login a heslo. Já mám pro tuto chvíli super tajné heslo. Tak, napsalo mi to, že jsem přihlášený. A tohle to je náš aktuální spawn, který se pořád připravuje, upravuje. Tak jak to na serveru bývá, všechno je to v neustálém běhu a podle potřeb se to upravuje. Pojďme se teda podívat. Tady tohle to je původní spawn, kde jsem se já poprvé objevil, když jsem přišel na tuhle tu mapu. Bylo to 13.8., jak můžete vidět. Střed mapy na souřadnicích minus 300, 300 a Monio Minecraft. Tady nám skvělý, krásný chief postavil věž. Tam se můžeme podívat později. No a začneme. Tady máme obchod pro... Ještě to ještě není kompletní většinou, jak říkám, všechno se ještě připravuje. Tady prodáváme takové vzácnější věci, když potřebujete návod na to, jak si udělat obchod a návod vůbec na všechny další pluginy si ukážeme později. Tady máme obchod s běžnými věcmi. Hlína, písek, dřevo. Vzácné kovy, uhlí se prodávají v kovárně. Jídlo zase u kuchaře. Tady jsou základní informace. Jak nás kontaktovat, jak se registrovat. Tady nějaké warpy, informace o webu a tak dále. Tady jak správně dělá Venom, je důležité, když přijdete na server, opravdu si přečíst, co tady máme, jak to funguje, ať se nestratíte. Toto jsou vesměs informace o pluginech. Můžeme teda ještě mrknout tady přes mostek, ten postavil Mira. Tak ten vede do kovárny, kterou postavil náš dvorní architekt Mesiáš. Protože já jsem kovář, každý má před jménem svou profesi, tak já jsem kovář. Takže tohle je moje kovárna, kde mohou lidi prodávat železnou rudu. Já jim ji potom vypálím, za což já dostávám peníze. A zvyšují se mi zkušenosti. Tady můžu prodat uhlí. A tady dole mám takový maličký obchod, kde velice levně prodávám železné vybavení, železnou zbroj a později přibude i diamantová, až bude dost diamantů. Půjdeme zpět na druhou stranu města, takže tady nám to začalo. Tato strana města byla poprvé obydlená, zatím se
ještě staví, jsou tady nějaké demoliční škody. Ne všechno je úplně hezké zatím. O to se snaží modi, aby udržovali pořádek, aby to tu nějak vypadalo. To je celkem pěkný už. To je přírodní. Záleží na lidech. Někdo umí stavět a postaví pěkný domeček. Někdo si postaví koblovou kostku. Nebo tam, jak vidíte, no, to je past. Takovou zvláštní. Tady podchod. Taky nevypadá špatně. Třeba tohle to už je takový divný tady. No, sám jsem ještě celý server neviděl. Běží necelý týden, jak jsem se zmiňoval. KFC, tam bude jít dost jídla. Takže sám to ještě neznám. No a tak popíšu asi nejdříve, jak funguje, jak to tady funguje. Třeba začneme s chatem. Když píšu, tak mám před jménem OP, protože jsem admin. Pak tu máme ještě VIP, VIP plus, moderátory, teďka tu žádný není. Takže VIP mají více barevné písmo. Potom teleport klasický na spawn, se dostanete příkladem lomeno spawn, dostanete se před naše cedule. Tady tento směr začal rozvíjet Božka předevčírem. Takže ještě mrknem tady. Tady nějaké parcely nové. Za chviličku se mrknem. Zkusíme, co se stane, když napíšu, že natáčím. Jestli se kolem mě začnou rojit, jak bossy. Takže ještě mrknem k té věži, kterou postavil chief. Tam připravíme nějaké hezké schody. Ups. Tady máme díru. Nejkrásnější věž, nejkrásnějšího chiefa. Ego mu teče, tady jeho vrzavé schody. Zdravím chiefa. Ups. Chiefe. Žádné zábradlí. No, stihli jsme akorát západ slunce. Tak se takhle ještě mrkneme, jak to tady zatím vypadá. Tohle je tuším Božkův dům, nejsem si jistý. Možná tohle, nevím. Tamhle je moje kovárna. Něčí domeček. Tamhle bude banka. Teplán, uvidíme, jak to dopadne. Zajímavá budova. Tak. Takže jdem zpátky na spawn. Takovou zvláštností, kterou tu máme, je metro v Netheru, kterému říkáme Heltro, což je Hel a metro. Takže skočíme tam smrknout. Ups, trošku to laguje. No, a zmys gaste. Tady máme takovou maličkou, spíše stanici než základnu. Když se někdo ztratí, tak se může podívat, jak to vypadá. No, ale tohleto Heltro máme teda především k tomu, že spojuje vzdálené části světa. Takže tady ujdeme zhruba nějakých 100 kostek, jak vidíte. Čau, Piggy. 100 kostek a tady máme druhý portál, který nás teleportuje do 500 kostek vzdáleného veřejného dolu. A dáme si den. Nebo ještě ne. Tady máme veřejný důl, kde si může každý natěžit všechno, co tam najde.
kamení, železo, uhlí, diamanty, redstone. Prostě všechno, co tady v tom dole je, tak si můžete vytěžit. A když se to vytěží, tak se obnoví celý důl najednou. Tady máme ještě pískovnu, protože z dřívější doby víme, jak vypadají zničené pouště. Tady naše vcelku velká pískovna. A tam radši nepůjdu, nevím, jestli mám ochranu. Takže ta se potom taky obnoví, až bude písek. K tomuto dolu, když nechcete jít přes Heltro, tak se dá dostat příkazem Warp důl. Dostat se k této ceduli. Tak zbavíme se pavoučka. Ještě jednou Warp důl. A jsme tady. Další warp je warp vesnice. To se dostanete do vzdálené vesnice, kterou postavil Mesiáš, kterou se stará. Tady jsou přirozeně žijící vesničané. Takže s nimi můžete obchodovat. Zrovna žádného nevidím. Asi je. Ja, tyjo, tady je. Sešlost. 3, 4. Takže můžete si zaobchodovat. Tady toho nechce pustit. Běžte. OK, takže to bylo takové krátké představení našeho serveru. Tady jsme zpátky na spawnu. Tímto bych se asi rozloučil. Dám ještě den. Nastavím svítání. A můžeme se podívat z vrchu. Mapa je v tuto chvíli omezená na velikost 1000x1000. Kvůli tomu jsme psali, že ať se začíná na relativně malém prostoru a postupně budeme mapu rozšiřovat. Uvidím ještě v jakém horizontu, jestli co týden nebo dřív, nebo později, to se uvidí. No, už nic nenapadá, co dále říkat, takže se s vámi rozloučím s tímto hezkým pohledem. Čau, čau.